Our whole universe was in a hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait. The Earth began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids, math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang. Začalo to nákupem těchto věcí a pak... Nenatačuj mě. Bez cenzury. To je idiom, co nás si povedlo. Celý to tam dej, neboj se toho. A jedlo se to taky našetři, vole. Jo, všechny tam dej. Tam mrdě. Čím víc, tím líp. Tak on si tam zpamatovává, my tady čuj, děláme... Točil to někdo. Ne. To kažádráče. Jo, ty vole, tady z metru toho. Ne, ale dej to, já si to z 2 metrů jít dál, sedu na tom, vole. Takže jedla, musím najít. Hej, hej Patryku, pojď se podívat na tam, na ten dopad, ať větší prdel. No jít, jo. On mě 2 koruna. Bonus. Hej, dementi. Ty vole. Musí být cesty. Hej, ten krejzon to. Nádej se, jako by do píči. Vec nešetří svůj. Jste tady do usidávka. Maka, ty to neumíš, kámo, to hraje. Kdo chce házet? A to nebo tu, kámo, tam nasypte. No, nalejte. Idiot. To je velký. Maka. Tak poznal jsem. To bylo relativně málo a byla to šlupka jak svině. S tím letím na... Hele, už si zase hraje s ložkou. Hej, bacha, tě nevybuchne. Na to mají s tím pytlíka. A ty záda, to je mi tak, kdyby posral holub. Debile. Jej to chudná, tak ten sýfl. Tak sůl. Že ti to vypění v žaludku a chcípneš na. Ne, ne, chci tam na ty ruce. Čigán, když krade po klice. Jej do pici do ruku. A to, kamo tolik odstat? Plnej, co tam dajete plno toho odstata? Ale to musí být to právě, že to musí být jedna ku jedný. Jo, jedna ku jedný. Kamu. Takže takhle ty jedný sody, vole. Počkej, prosím. Zavři to a prostě jak tam. Jo. Až to tam hezky. Zmísí ty chutě. A ten jeden zavří. Hej, máte, hej, podejte tam z té flašky, co to tamto. Tam tu víčko, jakože takhle, aby to bylo trichtýř, abys tam ten oset nalil rychle. Hej, Genezo! Tak to si, hala? Ten oce, tak jsme měli do toho kelínku. Protože to trvá docela dlouho, nesmáři. Ne, to nebylo knihnička. Tak to pojď dát na hranu. Asi si krásně, víš co? Já, ty jsi hlavní Michal. Pavel. Hlavní Pavel Hazeč. A tam ta prostě vybíhá, nebo. To je rána, dobře. Ne, špatná. Mohli taky ještě blízko. To ono. Jsi to měl vzít do ruky a tady s tím mlátíš. Počkej, ne ještě. Jo, pojď to na hled. Cože? Dalej. Na. Jo, to tam zavře. Jde, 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 jde. Jdi do píči. To je málo. Ne, tak lej to tam. Dej, nalij to tam full, dělej. Ví to tam furt? Dobrý, dobrý, dobrý! Dělej, vole! Jdi od toho dál! Dívo na to uchází! Tak to utáhni! Dělej prostě to vem a... Mrskni s tím, ty vole! Když to utáhnout, ty krýče! Slovo utáhnout, než jdeme na hodin, vole! Tak jdeš ty? Ne? S tím hodím.
ty kokos.